Já bych si strašně přála pro lidi, kteří procházejí nějakou jako tíživou životní situací, anebo se prostě jako necítějí hezky, aby měli tu příležitost nahlídnout do sebe a zjistit, že jsou to vlastně jako hezký, láskyplný bytosti, protože podle mě to jsme všichni. Posloucháte podcast Psionauti, který vám přináší klinika Psion. Jako první v Evropě nabízíme ketaminem asistovanou psychoterapii a také nejnovější i roky ověřené metody péče o duševní zdraví, jako jsou standardní psychiatrie a klinická psychologie. Jsme pokrokové zdravotnické zařízení, partneři zdravotních pojišťoven a za 4 roky jsme léčbou ketaminem provedli více než 850 klientů a klientek. Poslechněte si příběhy některých z nich. Sdílejí s vámi, jak jejich terapie probíhala a co jim přinesla. Sérií vás provází Petr Bouška. Moje jméno je Martina, je mi 37 let, působím aktuálně v neziskovém sektoru a už nějakou dobu se potýkám s periodickou depresivní poruchou. Mohla byste popsat, s čím jste se potýkala, jak se u vás projevovaly ty depresivní stavy? Já bych možná začala, kde mi to tak jako vznikalo, kde já jsem dřív působila jak v korporátním prostředí, tak ve startupovém prostředí. Docela často jsem v průběhu let bojovala se syndromem vyhoření. Tehdy jsem si to vůbec ještě nespojovala s depresí. Až přišla chvíle, kdy jsem začala mít zdravotní potíže, to je zhruba 7 let zpátky, a s těma zdravotníma komplikacema, což byla konkrétně diagnóza endometriózy a s tím spojený neplodnosti, což mi bylo tehdy 30. Bylo to pro mě takový dost bolestný téma, tak jsem se dostala docela do velkých psychických obtíží. Ani tehdy jsem to sama pro sebe neklasifikovala jako, že bych mohla mít depresi. V podstatě jsem to vnímala jako nějaký náročný životní období. Vyhledala jsem péči terapeuta, s kterým jsem vlastně už 6 let v léčbě, dá se říct, že navštěvuju terapeuta, abych se trošku zorientovala v tom, co se děje, co se mi děje, jak se mě to dotýká. A to, že trpím depresí, jsem si vlastně připustila až před 2 lety. Jak probíhala ta vaše psychoterapeutická práce v rámci této terapie? No, tohle je pro mě docela těžká otázka. Já, když jsem do psychoterapie nastoupila, vlastně důvod, proč jsem se k tomu rozhodla vyhledat pomoc psychoterapeuta, bylo, že jsem vůbec nechápala, proč se mi ty zdravotní potíže dějou. To téma mateřství pro mě bylo najednou jako hrozně bolestný. Představa toho, že nebudu nikdy moc mít své vlastní děti, byla fakt jako těžká. A do toho jsem v průběhu několika let podstupovala jako spoustu lékařských zákroků, ať už to byly operace, hormonální léčby, proces zmražování vajíček, strašně náročný v období. Po celou tu dobu jsem vlastně měla podporu v tom svém terapeutovi, který mi pomáhal tímhletím náročným životním období procházet. Pomáhal mi vlastně jako zorientovat se v tom, co cítím, že to, co cítím, je validní, že já jsem si často myslela, že jsem třeba až tak vadný vkus, že bych se jako už neměla jako reprodukovat dál, proto mi to tělo takhle vrací, jako hodně těžká tíživá situace i v kombinaci toho, že mi endometriózu diagnostikovali ve chvíli, kdy začal covid. A já jsem tehdy pracovala v logistickém startupu, takže to bylo jako napříč spektrem prostě náročný období. A v terapii jsem začala pracovat na tom, jak to udělat, abych se cítila líp. Zorientovat se vůbec v tom, jaký jsou moje potřeby, co je vlastně moje a co je na základě nějakého předsudku okolí nebo mýho vlastního vnímání, srovnávání se s okolím, což bylo jako úplně šílený. Když bych to měla uvést třeba na příkladu ty jako touhy po tom dítěti, tak já jsem se dostala jako do situace, kdy jsem musela všechny svoje jako kamarádky, který měli dítě nebo čekali dítě, úplně jako vypnout. Musela jsem s nimi úplně omezit kontakt.
Byly chvíle, kdy pro mě bylo strašně těžký i třeba projít jako v obchodem s dětským oblečením, jo. Každý cizí kočárek, prostě bylo to se mnou jako pořád a bylo to, jak když vám prostě někdo solí otevřenou ránu. Strašně jako těžká situace a pro mě to bylo vlastně jako dost k nežití, ačkoliv jsem jako nikdy neuvažovala reálně o tom, že bych si nějak ublížila, tak jako ta kvalita života, to se prostě jako vůbec nedalo. Ale bylo to ve výkyvech, jo. Měla jsem jako horší fáze, když mi nastoupila ta depresivní část, tak jsem fungovala vlastně v takovém hodně úsporném režimu. Potřebovala jsem vypnout úplně veškerý jako kontakt. Nebyla jsem schopná bavit se jako s kamarádama, vypínala jsem kontakt i s rodinou, který mi přirozeně chtěli pomoct, protože cítili, že se něco děje, ale já jsem toho nebyla schopná. Já jsem v takovém tom režimu, jdu do práce a jdu domů jako věci zaspat. Že vás jako poleje taková, nebo přikryje vás taková depresivní deka, jste v takovém depresivním bahně, kde si jako neumíte vůbec pomoct a nechcete si nechat pomoct. A vlastně skrz tu terapii to byl pro mě takový jako most k té pomoci, kde jsem před sebou měla člověka, který mě jako 100% jako vnímá, naslouchá mi a já byla OK tu pomoc jako přijmout a nechat si pomoct od něj. To bylo jako hodně důležitý v rámci terapie. Jak jste se dozvěděla o ketaminem asistované psychoterapii a proč jste ji vyhledala? Já jsem cítila po nějaký době v terapii, že jsem se zasekla a kroužím okolo. Takový to, že vyhledáváte prostě nějaký témata, který jdete řešit, ale vlastně cítíte, že to není to hlavní, co byste tam řešit chtěl. A dostala jsem se do bodu, kdy jsem se tam nedokázala dostat sama. S terapeutem jsme tohleto řešili. A já už jsem tou dobou měla o ketaminem asistované terapii nějaký povědomí. Chtěla jsem to zkonzultovat se svým terapeutem, ale strašně krásně nám tady zafungovaly synchronicity, protože on dobře zavnímal, jako v jaký fázi já teď jsem a vlastně sám přišel s tou možností, že je tady něco jako ketaminem asistovaná terapie a že v té mý fázi léčby by to mohlo být něco, co by mi mohlo pomoct. A vy jste se tedy rozhodla to podstoupit i na doporučení terapeuta, takže si říkám, že to mohlo být pro vás jednodušší, protože jste byla v terapeutické péči a protože s tím přišel sám, tak je to takové schválení nebo posvěcení možná od někoho, kdo je pro vás autorita nebo od někoho, kdo vás léčí. Jo, bylo to tak a vlastně spíš takhle. Autorita, která mě léčí určitě, ale vnímala jsem to spíš tak jako potvrzení toho, že ta moje intuice mě navádí správně. Že skutečně cítím, že jako stojím před nějakým bodem, kam se nedokážu dostat a začala jsem uvažovat, jak se tam můžu dostat a to, že přišla takováhle jako reakce od terapeuta, to pro mě opravdu bylo takhle jako potvrzující, ale následoval tomu potom docela dlouhý proces, protože od doby, co jsem řekla fajn, tak bych to chtěla podstoupit, tak uběhlo 3/4 roku, že to nebylo hned. A bylo to i z toho důvodu, že jsme se shodli na tom, že je potřeba mít dobrý jakoby časové podmínky pro tohle podstoupit, že se to úplně jakoby nepotkává, když to třeba máme hodně v práci, nebo to prostě jako nezapadá časově. A protože já tu ketaminovou terapii podstupovala se svým terapeutem, tak jsme potřebovali i sledit kalendáře, takže na podzim jsme se domluvili a v létě jsem podstoupila první ketaminovou terapii. Jakou podobu u vás měla příprava na to sezení a měla jste nějaké obavy nebo naopak přání? Jako těsně předtím, já jsem měla docela jakoby náročných pár měsíců pracovních, ale měla jsem tam vyčleněný ten červen, že mě tohleto čeká a že už jsem si tam dávala jako volnějc a dlužno říct, že v tom červnu jsem nebyla v žádný jako depresivní fázi těžší. Spíš to byla únava po tom náročnějším pracovním období. A já jsem se před tím ketaminem cítila jako hodně zvědavá, co mi to přinese. Zároveň jsem byla nervózní. Ne nervózní z toho, jaký to tam bude, nebo jaký to bude, ale nervózní z toho, že tak před 3/4 rokem jsme si řekli, že tohle je cesta, nebo tohle je možná cesta a najednou se to děje. Najednou je to tady. Z toho jsem byla nervózní.
ta příprava jako taková, na ty ketaminové terapie je určitý protokol. Já jsem podstupovala jedno podání ketaminu, tím už předcházejí 2 přípravné sezení právě s terapeutem, kde si tak jako povídáte, s čím do té ketaminové terapie jdete. Hrozně dobře vám tam vysvětlí i veškerý praktikálie okolo toho. Vlastně mě pěkně provedli celým tím procesem. Probíhá to i v místě, kde se potom ten ketamin podává, takže jsem se dokázala hezky seznámit i s tím prostředím, což bylo super. V rámci těch příprav a té tvorby toho záměru to byla fakt jako moc hezká, intenzivní terapeutická práce, kdy, já teď přesně nevím, jak to bylo, ale standardní jako terapeutický sezení má 50 minut a ty přípravy měly po 80 nebo po 90 minutách, takže jsme měli fakt jako hodně času se jakoby o tom pobavit a bylo to hodně koncentrovaný. Jakože jsem fakt měla jako fokus na to, kde jsem, co jsem, jako za čím si jdu, ačkoliv ten celý záměr, který si tam na to první podání tvořil, vysublimoval je asi zvláštní slovo, ale vytvořil se v průběhu těchto příprav. Pro mě bylo vlastně jako těžký uchopit, jako s čím já do toho jdu. A ta výchozí pozice byla, jsem zaseklá v bodě a nedokážu se dostat jako hlouběji, ale neměla jsem zatím nějaký konkrétní atributy, žádný konkrétní trauma, kterýho bych se chytila. Tak jsem si to tak jako převalovala, docela jsem si doma nad tím přemýšlela. Když jsem se dostala do bodu, kdy jsem si říkala, tyjo, jako opravdu v sobě potřebuju něco jako opravovat, protože tam mě to furt jako trošku vedlo, jakože dostat se hloubš, opravit, co je špatně, aby mi bylo líp. Mně bylo 36 loni, když jsem to podstupovala. Mě dlouhodobě nějakým způsobem jako fascinuje a je mi nějak blízký příběh Marilyn Monroe, která v 36 zemřela a nějak se mi to tam strašně jako ukazovalo a až mi to v určitý moment cvaklo, že já prostě v sobě potřebuju něco pohřbít, že už to není na opravování, ale že je to o tom prostě něco ukončit a začít znova. A tam se mi vytvořil můj první záměr a já jsem do svého prvního ketaminu šla pro znovuzrození. Takže vypadá to, že s tím, jak se stanovil ten záměr, jak to bylo strukturované a co z toho vzešlo a i to, že to bylo intenzivní, pro vás bylo příjemné nebo se to k vám hodilo? Mám ráda všechny svoje terapie, když jsou jako často dost náročný, ale tyhle byly něčím jako velmi, velmi specifický. Bylo to jako silný, fakt jsem jako i v hlavě jako neodbíhala pryč. Dokázala jsem se jako dobře zasoustředit. I to, že tam máte ten čas. Jo, bylo to příjemný. Celý to bylo takový pečující hodně. Takže už se můžeme dostat k samotnému podání. Ten den předem, nebo ta cesta na kliniku, měnilo se to nějak, nebo objevilo se něco pro vás, co by vás překvapilo? Já jsem to podstupovala dopoledne, teď už si přesně nespomenu na den, ale byl to všední den. Potřebovala jsem být na klinice v 8 ráno, což mi vyřešilo velmi ten protokol, že byste předtím několik hodin neměli jíst a pít. Čili jsem se jenom ráno trošku napila čaje a nebyla jsem úplně hotová hlady. A pro mě to bylo strašně kouzelný, protože jsem byla 22 přes celou Prahu, kde brzo ráno ještě jako skoro nikdo nebyl. To pro mě byl takový trošku přechodový rituál na tu Bílou horu. A byla jsem nervózní. Vím, že jsem za to dopoledne podle mě, nebo za to ráno, musela jít několikrát čůrat, jak jsem byla nervózní, ačkoliv jsem nepila. A byla jsem zvědavá, jak to půjde. A vlastně jako hrozně hezky, když jsem na tu kliniku přijela, tak si mě jako hrozně hezky ujmula paní recepční, pak přes sestru, přes lékaře, až jsem se dostala k svému terapeutovi, kde jsme si ještě chvíli popovídali. Pak jsem se převlíkla do pohodlného oblečení a lehla si do postele, což mi vlastně mi to přišlo trošku bizarní, že jsem ve všední den si prostě přijela na kliniku na Bílou horu a jdu si jako lehnout do postele. Nasadím si sluchátka s hudbou na uši, klapky na oči, budu vedle sebe mít terapeuta a
co to jako bude. Jako, že si to racionalizujete a říkáte si, že to je vlastně trochu úlet. Ale jako ve vší jako pokoře k tomu je vlastně jako úplně OK. Na to si člověk rychle zvykne. Jenom vám to prostě přijde trošku zvláštní. A super je, že vy máte prostor i v té místnosti si ty věci jak jako poštelovat, jo? Že si prostě lehnete do postele, vyzkoušíte si, jak vám sedí polštář pod hlavou, hlasitost do hudby. Je tam většinou v těch místnostech takový malý oltář, kam si můžete přinést třeba nějaké svoje věci na ten oltář. Já jsem jich tam měla spoustu. A dostaňme se teď, prosím, teda už k tomu samotnému podání. Co se dělo? Tak já ve chvíli, kdy jsem byla připravená, tak přišla sestřička. Já jsem se rychle šla ještě vyčůrat. Z možností podání, které mi nabízeli, tak jsem si vybrala tu injekční formu do ramene. Bylo to jako nepříjemný, ale nic, co by se nedalo vydržet, hlavně to trvalo jako chviličku. A ve chvíli to sestřička píchla, tak vlastně jako odcházela, jenom se ve dveřích vyměnili s terapeutem. A já jsem si nasadila sluchátka, brýle, lehla si a čekala. Ale nečekala jsem moc dlouho. A to byla třeba věc, která mě jako hodně překvapila. Že mi přišlo, že mi to začalo jakoby hodně intenzivně působit třeba do minuty. Strašně rychle. A přiznám se, že jsem se trošku lekla. Bylo to najednou, jak když mě vtahuje hrozně intenzivní černá hmota a táhne mě dovnitř. Jak když prostě kosmonaut vypadne z vesmírné lodi a nemá to lano a upadá do toho vesmíru, ale strašnou silou. A to mě trošku vyděsilo, ten začátek, kdy jsem se fakt bála, že mě to vtáhne a už mě to nevrátí zpátky. V rámci těch příprav vy si s tím terapeutem domlouváte, jakože pokud potřebujete pomoct, tak si terapeuta přivolejte. Myslím, domluvím nějaký signál rukou. Pro mě ten začátek byl tak hodně intenzivní, že já měla pocit, že já nedokážu pohnout rukou a jak jsem měla ty sluchátka na uších a tu hudbu, tak jsem si nebyla jistá, jestli dokážu mluvit, protože se neuslyším. Ale mluvit jsem samozřejmě dokázala, potom je hejbat rukou a toho svého terapeuta jsem si zavolala, že jsem potřebovala, aby vědět, že je v místnosti a on okamžitě přiběhl a chytil mě za tu ruku. A jak mě chytil za tu ruku, tak já jsem moc necítila kůži, jak se to tělo tak jako odpojuje, ale cítila jsem lidský teplo a to teplo mi dodalo okamžitý klid a jak kdyby najednou tomu kosmonautovi někdo hodil to lano a zůstal mi ten kontakt s tou zemí, kde jsem dostala velký pocit jako bezpečí a důvěry tak. A teď už se tady můžu v klidu rozhlížet, je to bezpečný, nic se mi neděje, vrátím se v klidu zpátky, mám to spojení se světem, funguje to. A takže přes ten trošku jako divočejší začátek, to pak začalo být hrozně hezký. Nebo hezký. Co je hezký? Cítila jsem se tam v bezpečí a začala jsem zkoumat, co se to okolo mě děje. Moje zkušenost byla taková, že to byly velmi abstraktní vizuály. Nedostávaly se mi tam vůbec žádný jako lidi nebo nic nemělo jako konkrétní tvar. Bylo to hodně černý, s různýma intenzitama, jako buď to byl jakoby malej prostor nebo velký prostor. To se docela rychle měnilo, až já si vybavuju, že se mi hodně tou zkušeností, nebo to, když jsem tam byla, tak se mnou pak začalo nějak víc pracovat tělo, že jsem se tak jako pohybovala na té posteli. Začalo mi to rovnat nohy jako do rovné lajny a já jsem začala mít pocit, že mě něco jako táhne na něčem. Po chvíli se mi narovnaly i ruce a já jsem si uvědomila, že ležím jako ve tvaru kříže a že mě někdo táhne na kříži a byla jsem na tom ketaminu ukřižovaná. Tohle skončilo, ruce se mi potom skroutily do takového zajímavého tvaru, poloha mezi ušima a ramenem do tvaru srdce. Měla jsem tam fázi, kdy jsem hodně intenzivně plakala a přes tohleto všechno jsem necítila žádnou jako silnou bolest, ani žádný jakoby nadšení.
Bylo to jenom takový bezpečný proudění, bezpečný proudění nějaký energie z těla ven. To celé trvalo asi 1:15, což vím až zpětně, protože jsem vůbec neměla pojetí o čase a ukončilo mi to, že se mi začalo chtít strašně čůrat. A já jsem tomu nechtěla jako vzdorovat, tak jsem teda poprosila, že bych se potřebovala vyčurat. Šla jsem se vyčurat, pak už jsem se do toho stavu nevrátila. A tohle, když skončilo, tak já jsem vůbec nechápala, co se to stalo. Já jsem vlastně jako v tu chvíli ani nechápala, že se mi stalo něco jako ukřižování. Jenom jsem měla pocit, že jsem na tom ketaminu umřela. Ale neviděla jsem, že bych se narodila. A byla jsem hodně vyplesklá z toho. Možná i ze síly toho celého. A co to vlastně bylo. A ve svý hlavě jsem byla jako hned na té posteli prostě. Jsem byla hrozně netrpělivá a v hlavě mi jelo, co to bylo, co to znamenalo, jak bych s tím měla pracovat, jak to budu integrovat a tedy. No prostě strašný push na sebe jsem hned vytvořila. Po nějaký době, když jakoby odeznívá i ta látka, tak jsem dostala prostor jako ke sdílení, ale vlastně jsme nejeli ještě jako nějakou integrační část. A já jsem ze sebe vysypala prostě jako tohleto jakoby pnutí, jakože jsem vypleskla, co to bylo a tak dále. A dostala jsem strašně dobrou radu, ať zkouším teď nevytvářet žádný konstrukty a ať to jenom sleduju a nechám to na sebe působit, ať tomu důvěřuju. A s tím jsem vlastně odcházela z Psionu. Jak jsem to podstupovala ráno, tak jsem vlastně přijela ve 3:00 odpoledne domů. Přivezla mě kamarádka. Já jsem si tak jako přemýšlela, furt docela velký vyplesknutosti. Potřebuji víc lidma, nebo bez lidí. Co je pro mě jako v tu chvíli jako nejlepší. Cítila jsem, že potřebuji mezi lidi, ale taky to, že si potřebuji to prostředí trošku vypolštářovat, aby to pro mě bylo bezpečný. Šla jsem se s mojí mámou podívat večer, hrál symfonický orchestr Mou vlast na Vyšehradě Open Air. Což mě trochu děsilo, protože hodně lidí, ale moje máma byla hrozně jako dobře spolupracující partner, že mi udělala tak bezpečný prostředí na tom místě, že jsem se jako nebála a věděla jsem, že se mám o koho opřít. Když jsem tam přijela, tak jsem vlastně, bylo spoustu lidí, tak to jsem zvládala dobře, ale furt jsem byla v takovém zvláštním jako rozpoložení, co to vlastně bylo. Až do momentu, kdy ten symfonický orchestr začal hrát a hráli, myslím, jako hráli Vltavu. A já jsem si nějak intuitivně těsně předtím šla stoupnout k té budově toho kostela, kde nikdo nebyl a měla jsem vlastně jako všechny ty lidi před sebou a ten orchestr před sebou a oni zašli hrát tu Vltavu. A mě normálně, jak kdyby mi do žil začalo proudit instantně hrozně intenzivní štěstí a radost. A to pro mě tohle byl nepopsatelný zážitek, kdy se to hrozně otočilo, ale zároveň to bylo taky hodně intenzivní. Takže jsem vůči tomu byla tak jako opatrná a sledovala si, co se okolo děje, ale bylo to, jak když vám někdo vyndá depresivní filtr černej a nandává jako růžovej, hezky žijící, kdy sledujete lidi okolo sebe v nějaký jako lásce. A nejvíce to potom ukázalo ten druhý den, kdy já jsem šla klasicky si ráno venčit psa a potkala jsem paní s kočárkem a neměla jsem tam takovou tu první reakci, že je to pro mě bolestný, ale měla jsem jako radost z nějakého jako narození malého dítěte. Potkala jsem školu, což je na nějaký vejlet a měla jsem prostě jako radost z těch dětí. Najednou to bylo úplně otočený a já jsem si tam z hrůzou je blbý slovo, ale pro mě tam byl velký aha moment, kdy jsem si uvědomila, jak moc mi ta deprese zasahovala do běžného života jako roky. Že to nebylo jenom o těch jako chvílích, kdy to kulminovalo a já nebyla schopná jako existovat, ale bylo to o každém dni, jak já vnímám sebe, jak já vnímám okolí. A tohle to jako uvědomění nějaký, jako podívat se na to touhletou jako optikou, který jsem maximálně důvěřovala, že jde ze mě, tak to pro mě bylo úplně neskutečný. Jaké byly následující dny? Protože ten stav popisujete jako velmi hezký a přínosný. A co potom integrace? Jak
jsem říkala na začátku, tak bylo strašně dobrý, že jsem si okolo toho udělala jako volný čas, že jsem mohla jakoby využít tu integrační fázi, kdy to ještě jako působí ne přímo ta látka, ale vlastně ty změny, abych svoji pozornost nerozhodila třeba prací. Pak to bylo hrozně hezký, protože jsem si jako všímala strašně drobných nuancí, každodenní maličkosti jako života a hezky se mi to porovnávalo, jak jsem to vnímala předtím a jak to vnímám jako nově. Co mi z toho vychází? Já jsem zažila v rámci té integrace totiž ještě jeden zážitek, kdy jsem si zajela já nevím, jestli bych to měla říkat, zajela jsem si do lomu a jak byl všední den a bylo hezký počasí a bylo dopoledne, tak tam vůbec nikdo nebyl a jela jsem tam sama. Normálně tam jezdím se psem, který je ale strašně uštěkaný a věděla jsem, že by mě rušila. Já jsem v tom lomu, díky tomu, že tam nikdo nebyl, tak jsem se mohla vykoupat nahatá. A jak jsem si vlezla do té vody, tak vylezlo sluníčko a tam jsem hodně intenzivně zacítila to, že jsem na tom ketaminu neumřela, ale že jsem se narodila znova. A že mi to dává nějakou šanci líp žít. A jako bezprostředně potom to byly docela jako intenzivní prožitky štěstí, který pak jako trochu opadávaly, jak to sláblo, ale cítila jsem, že jako část mě má šanci jako nastavit si nějaký nový životní vzorce a nepoužívat ty starý, který už jí nesloužily. A pak vlastně jako v tomto procesu následovaly ještě 2 integrace, které jsem podstupovala taky s terapeutem, kde jsme všechny tyhle ty prožitky jako řešili a tam už se vlastně jako to pasuje trošku do toho mýho případu, kde se co to vlastně jako znamenalo. Můžeme se dostat tedy k samotné integraci v rámci té terapie? Ta integrace pro mě sloužila hodně, že jsem potřebovala popsat, co jsem na tom ketaminu zažila, co jsem tam třeba nechápala. Mě osobně docela zajímalo i, jak to vnímal můj terapeut, protože jsem cítila, že se hodně hejbu na té posteli, jak to vypadalo, jak to na něj působilo. A ostatně jako i ta tvorba záměru byla víc moje práce, ale je to prostě jako s dopomocí toho terapeuta, který pro mě v tom hrál jako důležitou roli. A v rámci obou těch integrací jsme se tak jako postupně dostali k tomu, že jsem si dokázala odstranit nějaký bariéry srdce a dokáže to být zase nějaký jako upřímný hlas jako ze mě, který není prostě jenom plný pochyb a nároků sama na sebe, ale je v nějaký jako lásce k sobě a v nějaký lehkosti, že to nemusí být jenom těžký, že to může být i hezký. To byla ta první integrace. Je se za pár týdnů stala taková nepříjemná věc, protože jsem si říkala, to je hrozně fajn, mám potom ketaminu, to je tak jako hezky si to jakoby ne intenzivně, ale tak jako jsem měla plán, jak s tímhletím budu jako pracovat a jak se budu snažit. Mně se pár týdnů potom stalo, že jsem dostala úplně novou zdravotní diagnózu, která byla docela závažná a mě to tenkrát docela brutálně srazilo na kolena. Nejdřív jsem byla vzteklá, vlastně jsem byla naštvaná, že už další nemoc prostě nechci řešit, že jsem se teď chtěla prostě jako soustředit na svoji duši a ne zase nějaký operace. Bylo to úplně strašně těžký a zpětně vnímám jakoby velký benefit v tom, co jsem podstoupila, že jsem najednou dokázala být v přítomnosti s nějakou strašně tíživou situací a dovolila jsem si to prožít tak, jak jsem potřebovala. Že to nebylo něco, co mě vláčelo, ale najednou jsem v tom byla fakt já, že jsem si mohla hodně brečet, že jsem si to mohla říct, komu chci, že jsem si do toho mohla přizvat, komu chci, jak kdyby je to pro vás těžký, ale nějak s tím jako dobře jste a jako prožíváte i tu těžkou chvíli a myslím si, že mi to hodně pomohlo i jako tím projít, líp. Vy jste potom podání ketaminu absolvovala víckrát, je to tak? Je to tak. Já vlastně už při výstupním psychiatrickém vyšetření, což vlastně jakoby uzavírá takový to jako to kolo té jedné ketaminové zkušenosti, jsem řekla, že nevím kdy, ale že cítím, že může přijít v budoucnu chvíle, kdybych to chtěla zopakovat.
Tím, že mi poměrně záhy po první ketaminové zkušenosti jakoby vstoupily další zdravotní komplikace, které na sebe navázaly ty psychické potíže, tak jsem věděla, že to asi budu potřebovat rychlejc. Potom, co jsem podstoupila operaci a dostala jsem zelenou od svého doktora, tak jsem podstoupila další ketaminovou terapii. Tentokrát už to byla 3. podání, což byla aplikace vždycky po týdnu. Ta metodika toho postupu je vlastně stejná, že je nějaká příprava, podání ketaminu a potom integrace. V rámci přípravy tvoříte záměr. Pro mě ty ketaminy byly, ten první byl hodně o tom, abych si odpočinula po té jako těžký, jako tíživý situaci s novou diagnózou. Zajímavý, protože můžu jako srovnávat už ty zkušenosti, bylo to, že každý ketamin byl úplně jiný, jak kdybych do toho šla na novo, že to opravdu nefunguje tak, jako že to jednou podstoupíte a víte, do čeho jdete, nevíte, nebo alespoň já to tak neměla. Dokážete si představit ty praktikálie okolo toho, jak to jako probíhá, ale to, co se vám bude dít vevnitř, to je vždycky úplně na novo. Pokaždý jsem byla hodně nervózní, ačkoliv se v tom prostředí cítím fakt dobře, tak jsem vždycky byla nervózní. A ta nervozita nebyla z toho, že bych se jako bála, co mi to otevře jako za hrůzy. Já jsem měla v sobě a mám furt velkou důvěru, že se dokážu vypořádat vevnitř jako s těžkou situací, ale stejně jsem prostě byla nervózní a ta nervozita k tomu nějak podle mě jako patří. Ta první ketaminová zkušenost byla vlastně jako trošku opačná, kdy to na mě bylo jako vevnitř to bylo takový fakt jako laskavý, hladivý, fakt mě to jako hezky opečovalo, že jsem odcházela i taková vysmátá po té terapii. A druhý den se mi rozjel úplně jako šílený proces pláče a jako blbý nálady a mě to vyděsilo, protože jsem si říkala, že co to je, takhle to minule nebylo. Až jsem se vlastně jako za dopomocí svého terapeuta uklidnila, protože to prostě byl proces, který ten ketamin rozjel a byl součástí toho. A ve chvíli, kdy jsem se sklidnila, nesnažila jsem se tomu nějak prostě rezistovat v nějaký panice, tak se mi udělalo dobře a zase to bylo hezký. Už ne tak intenzivně jako poprvé, protože to bylo opravdu jako nejintenzivnější, ale bylo to hezký a zase mi to ukazovalo nějaký hezký stránky jako země. A to byl vlastně prozatím poslední ketamin, kdy jsem plakala. A při tom 3., který jsem podstoupila, tak jsem cítila, že se doopravovalo tak nějak zpětně a že bych se potřebovala probudit do sebe a nalít do sebe to svoje pravý já, to hezký já, to bytostný já. A to bylo hodně jako energizující a posilující. Už jsem měla pocit, že nevidím jenom jako černou, ale už mi přišlo, že mi tam problikává i nějaká červená barva. Opět to bylo jako bez lidí. Taky jsem si u toho 3. uvědomila, jakoby pro mě hrozně důležitou věc je, že já jsem si všechny ty zkušenosti chtěla strašně pamatovat. Strašně jsem si chtěla zapamatovat, co se tam dělo, abych to mohla převyprávět, abych to mohla použít v rámci nějakého svého integračního procesu. A vlastně mi došlo, že já se snažím vytvořit si nějaký návod na to, až mi příště bude blbě, tak budu vědět, k čemu se vrátit, protože tady ten obraz bylo tohleto a tohleto. A já jsem u toho 3. pochopila, že je to úplná blbost. To, co mi to může dát, je v těch podmínkách, kdy se dokážu uvolnit a jenom to na sebe nechám působit a neřeším prostě, že jsem tady viděla prostě krásný prostředí. To, co si prostě zapamatovat mám, to si zapamatuju. Dál to člověk prostě nemá řešit. A strašně se mi v tom ulevilo, protože jsem na sebe vlastně jako tlačila a mohla jsem se tomu fakt jako, vlastně se mi podle mě povedlo daleko víc pustit tu kontrolu nad celým tím a začalo mě to jako hodně sytit, protože u toho 3. to probuzení do sebe bylo jako energizující. Ten 4., který byl poslední, kdy už jsem cítila, že se potřebuji podívat jako co dál, což byl taky ten záměr, tak ten byl jako hodně posilující. Jak je to dnes, když spolu natáčíme, jak je to dlouho od vašeho posledního podání? Jsou to na den přesně 3 měsíce a já cítím, že jsem v tom integračním procesu pořád. Každý den objevuju něco nového, i když je to mikrosituace. Prošla jsem si i jednou depresivní epizodou, která byla přes Vánoce, ale prožila jsem ji úplně jinak. Prožila jsem ji tak, že prostě přišla a já jsem tak nějak jako přijala to, že teď je mi prostě blbě, tak proti tomu jako nebojuj
Pojď si sledovat to, co jako potřebuješ, co tě v tuhletu chvíli živí, co ti naopak jako neslouží. To je taky takový můj ústřední motiv toho celého, že opouštím věci, které mi neslouží a který naopak jo. Já jsem se z té depresivní epizody dokázala dostat vlastně jako během pár týdnů. Nebyla pro mě tak bolestná. To, co mi to hodně přineslo, ale to už bylo teda i po tom prvním, a to je jako zásadní zlom, je, že se už nevyhýbám lidem. Že i když je mi zlé, tak pořád jsou ty lidi jako v mý blízkosti, protože mi to dělá i dobře. Být jako v lidském kontaktu a neizolovat se od lidí. Což možná i, ještě bych to možná doplnila, taky jsem si říkala, jestli prostě po prvním ketaminu nepřijde nějaký jako aha moment a já budu prostě jako uzdravená. Teď potom jako 3/4 roce, co jsem to podstupovala, tak vnímám, že je to fakt jako dlouhodobý proces, kdy se opravuju já postupně a nevím, jak dlouho mi to bude trvat. Cítím, že ještě nejsem hotová, ale cítím, že jsem na dobré cestě. Tak nějak jako důvěřuju tomu jako svýmu tempu a celému tomu procesu a vlastně jsem i vděčná za tu jako depresivní epidu, byť jako na ty Vánoce mohlo to být hezčí, ale to, že ta deprese tady se mnou možná bude celý život, ale já si jenom naučím líp zvládat, aby to bylo hezky žitelný. Bylo pro vás důležité, že léčba je částečně hrazená pojišťovnou? No určitě, já si vůbec nedokážu představit, kolik jakoby by to jinak stálo, protože to jako může zásadním způsobem ovlivnit jako rozhodnutí, že na to ty lidi prostě nebudou mít a takhle se to jako stává jako dostupný. Kdybyste mluvila s člověkem, který uvažuje o ketaminem asistované psychoterapii a má z toho obavy nebo nedůvěru, co byste mu řekla? A je tam něco, co vás třeba nepříjemně překvapilo, zarazilo, nebo byste udělala jinak? Když o tom někdo uvažuje, ráda zprostředkuju svoji jako osobní zkušenost, ale zároveň je to trošku nebezpečný v tom, že je jako moje a každý tu zkušenost má jinou, takže se to nedá moc srovnávat. I když si o tom třeba ty lidi poslouchají, tak to může být, je to nesrovnatelný. Ale co se týká nějak nabití důvěry v to, pokud máme nějaké obavy, tak se jako konkrétně na ty obavy doptat na tom pracovišti, kde ten ketamin kde ty ketaminové terapie dělají. Žádná otázka v tomhle tom není blbá. Dokud si prostě nejste jistý, že to chcete podstoupit, není to vaše rozhodnutí, tak si dejte čas. Jako celý je to taky proces nějakého terapeutického vývoje. Já sama sebe překvapuju, že mě je jako 37 a já mám pocit, že začínám jakoby úplně znova. A nemám vůbec výčitky toho, že jsem prostě jako nepřišla to řešit dřív. Nemám. Protože součást toho mýho procesu byla nějaká prostě příprava předtím a prostě byla delší. Taky to chvíli trvalo, než jsem ten ketamin samotný jako podstoupila, protože jsem si dala svůj čas, takže dát si čas, dokud si nejste jistý. A pokud máte nějakou obavu, tak to řešte s terapeutem nebo to řešte s terapeutama přímo na té klinice. Ptát se, abyste se jako zjistili. A jestli já jsem se cítila někdy, necítila, protože já jsem vlastně jako všechny své potřeby vykomunikovala. Ale bylo to, komunikovala hned. Ale teď si vlastně jako dokážu vybavit jenom to, že jsem potřebovala mít pod hlavou na té posteli. Opravdu, já jsem z toho neměla obavy a možná i proto, že si celý ten jako tým získal mou důvěru a můj terapeut má mou důvěru. Já bych možná chtěla říct ještě něco závěrem. Já bych si strašně přála pro lidi, kteří procházejí nějakou jako tíživou životní situací anebo se prostě jako necítějí hezky, aby měli tu příležitost nahlídnout do sebe a zjistit, že jsou to vlastně jako hezký, láskyplný bytosti, protože podle mě to jsme všichni. Martino, já vám moc krát děkuji, že jste s náma sdělila svůj příběh a přeju vám vše nejlepší do budoucna. Já vám díky moc. Děkujeme, že jste poslouchali další epizodu podcastu Psionauti, ve které Martina vyprávěla o své zkušenosti s ketaminem. Příště uslyšíte Matěje, kterého na Psion přivedla úzkostná porucha a sklony k depresím. Doufáme, že i jeho příběh vás zaujme.